¿Qué vamos a hacer? Takto letí motýlík. Ono to ještě živí, vole. Ty píčo. Tak kočka na tom stole čumí do stropu. Takej domorodec, ty. A čím, co si udělám? Co udělám? On se postaví. On se postaví na škopek, prosím, ať pod ním rupne. Kdo už nemá. Kam odkozlo tohleto. Čum, hej a čum, on ten škopek dá do skříně a nechá to tam celý rok. Dámy a pánové, tohle byly jenom 3 dny. Takže ano, to jsou 3 dny z 365 dní roku 2021. Jinak vám přeju krásný dárky, krásný Vánoce, rok 2021, budou jenom jedny. Pak zase budou až za rok, já mám takový předvánoční dárek, já tohle video točím 18.12. a dneska mě nefunguje telefon, nefunguje mě nabíjení, takže od dneška iPhone je mrtvý. Přeju vám krásný Vánoce, krásný dárky, hromadu cukroví a snad se cukroví nepoblíte. Ne, že by se mě to stalo, ale... I'm with them titties in my face, fucking on a t-